jsem tady. Já jsem mám za spoždění, já jsem mám chtěl něco koupit. Je, ahoj Pavle, co jsi nám přinesl? Ahoj. Koupil jsem takový zákusky. Výborný. Musel jsi pro ně daleko? Přes celou Prahu. Co si k ním dáme? Hele, můžu vás pozvat, mám výborný čaj. Takže na čaj. Super, jak piješ čaj nejradši? No, já mám rád ovocný s citronem, ale mám i výborný mauricijský a maledivský, takže... Takže, jestli můžeš podržet, prosím. No jasně. Jak velký je tvůj byt? Hele, mám 2KK, asi 66 metrů čtverečních. Jak dlouho tu bydlíš? Myslím, že nějaký 4 roky asi. Proč jsi k bydlení vybral úplný kraj Prahy? Hele, já mám rád takové, jako mám rád hodně přírodu. A vyrůstal jsem tady, nebo vyrůstal, bydlel jsem tady na koleji, takže mám tady rád tam na ten kraj Prahy a je tady příroda, zelený, je tady klid, takže a pohoda. Jezdíš do centra autem nebo MHD? Spíš autem. Je tohle první byt, kam ses přestěhoval z koleje? Je to, myslím, můj 3. nebo 4. Zásadní rozdíl mezi životem v hlavním městě a rodné České Lípě? Tak v té Praze je to takový všechno zrychlenější, v té Lípě a v Sosnoví, kde jsem bydlel, tak tam byl takový větší klid, takže ta Praha je taková hektičtější. Tady jsou ty zákusky. Paráda. Co skromně jejich nákupu dneska dělal? Hele, dneska jsem byl cvičit, potom jsem byl na výborném obědě a potom jsem dopisoval nový song. Takže se dá říct, že máš skvělý den? Dá se říct, že mám skvělý den. Tušíš, kam mířím, viď? Trošku tuším. Jak si tvůj nejnovější hit Skvělý den vede? No, musím říct, že je dobře. Zrovna včera jsem koukal na Spotify a má to krásné čísla a celkově krásné ohlasy, takže děkuju. Kolik zhlédnutí na YouTube považuješ za úspěch? No hele, když to má 2 zhlédnutí, tak jsem rád. Jak dlouho ti trvalo, než jsi ho napsal? Hele, Skvělý den docela dlouho, protože jsem pořád vlastně měnil ten text, takže docela dlouho. No a co trvalo napsat díl? Hudbu nebo text? Hele, upřímně, asi text, určitě. Tak tady je čaj aj z Mauricia. Děkuju. Řekni mi zásadní zdroj inspirace při skládání hudby. Tak asi to bude fantazie a různý pocity a nálady. U psaní textu je to stejné? Psaní textu to je spíš zkušenosti, celkový život, vztahy a taky fantazie. Kdo je první člověk, kterému dáváš poslechnout, co složíš? Asi moji nejbližší přátelé. Necháš si do výsledné podoby textu mluvit? Moc ne. Trošku občas. Kdybys mohl do konce života vystupovat jen s jednou svojí písničkou, která by to byla? Nejspíš by to byla... Píšem si svůj sen. Čí plakát ti visel na zdi, když jsi byl puberťák? Asi to bude... Kelly Family. První koncert, na který jsi kdy vyrazil? To mě bylo asi 5 a byla to Dáda Patrasová. Tvoje aktuálně nejoblíbenější album? Asi jako tak mám takovou stálici od Justina Timberlakea. Vlastní album, které považuji za nejzdařilejší? Součást. Zpěvák, který tě inspiruje? Mám jich víc. Justin Timberlake, Ed Sheeran a Robbie Williams. Zpěvačka s krásným hlasem, která tě přitahuje i jako žena? Ariana Grande. Skupina, jejíhož frontmana bys chtěl na jeden koncert vystřídat? Asi Red Chili Peppers anebo Maroon 5. A doplň mě, můj vysněný duet bych naspíval s? S Edem Sheeranem. Nedávno si byl už podruhé hostem v pořadu Máme rádi Česko. Byl jsi letos méně nervózní? Hele, tak na stejno si myslím. Kterou disciplínu jsi nejvíc užil? Asi tu krabici, taková jak se předává. Co z nabídky televize Prima si rád pustíš? Když mám čas a mám takovou náladu na to, tak si pustím Simpsony. Je teď někdo, s kým trávíš večery sledováním televize? Poslední dobou na to není moc času. Jaká by měla být tvoje ideální žena? Milá,
měla by mě mít ráda takový, jaký jsem. Krásná, inteligentní a měla by mít nějaký své sny, nějaký své vize. Blondýny nebo brunety? Brunetka. Balil jsi nebo i balíš holky na soukromé koncerty a hru na kytaru? Nikdy. A zahrál bys nám něco na závěr? Třeba se zrovna teď dívá tvoje budoucí žena? Tak můžu. Můžu něco zkusit. Tu svoji srdcovku. Píšem si svůj sen každým dnem, vědět, že jsem a ještě dlouho budem žít ten skvělej sen. Jdem za světlem spolu s vesmírem. Pavle, já ti tleskám a moc ti děkuju za pozvání k tobě domů, za zákusky i vynikající čaj. Přeju, ať ti to pořád hraje, zpívá a přichází za tebou inspirace. Děkuju moc za rozhovor a měj se krásně. Ahoj. Ahoj. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz